Dobré ráno, já vás vítám u dnešního videa. Zase jsem se hrozně těšila na to, že budu natáčet, protože jsem konečně asi po víc než týdnu doma, zase ve svojí kuchyni, ve svojí posteli, ve svojí vaně. Moc jsem se na to těšila. No a dneska jsem se rozhodla natáčet nejen proto, že budeme večer grilovat, nejen proto, ale protože chci vyrazit na trhy, jestli už tam náhodou nebude nějaká použitelná zelenina, salát. Přijede market, protože vám teď určitě ve videích chyběla. Teď se jdeme vrhnout na snídaní, bude to smoothie bowl, jako teď prostě po každý, buď si dělám smoothie nebo smoothie bowl. Doma mi toho hodně chybí, protože se chystám na takový celkově velký nákup a doplnění všeho, protože mi docházejí chia semínka, všechny možný semínka a takhle. Dneska ten nákup asi nevyjde, spíš ho vidím tak na sobotu nebo neděli, ale to se všechno dozvíte. No, říkám to proto, abyste věděli, že ten smoothie bude takový ošizený. No, ale už jdem na to. Takže mám tam mango, banán, teď přidám trošku vody a dám ovesné vločky už rovnou dovnitř, protože mám ráda tu konzistenci, když jsou ty vločky už vevnitř. Dál dovnitř přijde acai prášek, maka peruánská, konopná semínka a chia semínka, zbytek chia semínek. Ještě si teda beru B12 po ránu. No a nahoru na tu smoothie bowl jsem dala už jenom dýňová semínka, slunečnicová semínka, kokos, chia semínka a kokosový syrup. Je 10:30 a já jsem douklízela úplně celý byt. Je to tady všechno jak z katalogu, všechno na svém místě. No a teď vyrážím na farmářský trhy, které jsou u nás vždycky středa, pátek, nevím, jestli ještě pondělí nebo středa, pátek, sobota, nejsem si jistá. Dneska teda určitě je pátek, takže tam jsou. A hrozně ráda bych si koupila nějaký salát a už jsem jako viděla, že na zahrádkách jsou, což znamená, že už by mohlo být na tom trhu. A takže tam zaběhnu teď. Ok, dorazila jsem z města, venku je zase úplně nádherně, už druhý den prostě totální léto. Mám tady plnou tašku dobrot, jsem nadšená, protože měli salát, měli meruňky, měli hrášek, takže si půjdu pomalu vařit oběd. Ještě měli okurky, takovýhle krásný malý okurky. Tady jsem si zatím dala vařit kinu a jáhly. A teď si půjdu vyloupat hrášek. Tak jo, tady mám uvařený jáhly s kinou. Na pánvičku si hodím cibuli a jenom tam budu přikapávat vodu a přidávat nějaký koření, nebudu to dělat s olejem. A potom přidám hrášek, který zaliju domácím kokosovo-ovesným mlíkem a udělám si takovou krémovou směs. Tak jo, já mám oběd hotovej. Vypadá to krásně svěže letně. Ten hrášek jsem tam zamíchala nakonec prostě jenom aby mi pořád křoupal, abych ho nějak nerozvařila. Akorát jsem to osolila a přidala jsem kmín. To je všechno, co jsem s tím dělala a mám k tomu plnou mísu toho salátu, co jsem si koupila na trhu. Panebože, to je tak hrozně dobrý jídlo tady to. Asi budu muset natočit samostatný recept, ještě to trošku vyšperku, ale tak hrozně dobrý. Než vyrazím na ten nákup, tak jsem si tady ještě vzala takovou svačinu, prostě jenom tak na osvěžení. Mám tady melon, pár těch meruněk, co jsem koupila dneska na trhu, a tři tady tyhle sticks čokoládový. A je to vlastně, tady to objevila jsem to u nás ve městě v takovým malým starým obchůdku v Čedarce pro opaváky. Za 32 korun měli mléčnou, nějakou ještě jednu a pak tuhle a tahle složením vegan. Nevím, kdy jsem se vám hlásila naposled. Uvažovala jsem totiž, že natočím nákupový video, ale nemám dost věcí na to, na celý video, je to taková malá bedinka. A na druhou stranu, dneska se mi vůbec nechtělo mluvit a vlogovat, což je docela blbý, když se rozhodnete točit, co jsem nezjedla. Tak jsem si řekla, že tady tohle video trošku okořením teď nějakým tím nákupem, že vám ukážu. Že vám ukážu, jaký věci jsem nakoupila a který jsou třeba nový u mě. Tak jo, první věc je tady tenhle rýžový puding s kokosovým mlíkem. Měla jsem ho poprvé v Liberci v Globusu. Doporučila mi ho market a je to výborný, je to neskutečně dobrý, je to něco na styl mléčné rýže, ale ještě lepší o to, že tam jsou vlastně kusy kokosu. A já jsem to zatím nikde jinde neviděla než v Globusu. Stálo to kolem 20 korun, nejsem si jistá, je to hrozně dobrý, vůbec se není přeslazený a mám na to strašnou chuť. Další věc v Lidlu, tam končil zase nějaký ten týden a měli tam sezamovou pastu. Nebylo tam teda napsaný, že to je tahíny a bylo to asi za 30 korun nebo možná ještě míň, ale je to teda 100% jenom složením loupaný sezam, takže prostě takový malý tahíny. Potom jsem vám chtěla ukázat nejlepší tofu na světě a mám tady obal, vypadá to nechutně, ale my zrovna budeme teda dneska grilovat, jak jsem říkala.
a tak jsem si nechala ten obal a je to tofu uzené od Veta. A fakt jsem nikdy neměla lepší tofu, takže dneska jsem ho vzala na to grilování a uvidíme, jak bude chutnat ostatním. Na grilování jsem vzala ještě tady tyhle veggie steaky, čevapči, či taky od Veta. Já jsem je měla u Market a jsou neskutečně dobrý a dneska je teda hodíme na grill a už se na ně moc těším. Další věc, kterou objevila moje mamka, jsou tady ty těstoviny. Jsou to bezlepkové, bezvaječné těstoviny s červenou řepou. Těžko říct, kde se dají sehnat, já jsem je kupovala v takovým malým obchůdku u nás ve městě v Čedarce, jestli jste z Opavy. A jsou hrozně dobrý, je to prostě zajímavý, fakt není to jenom obarvená těstovina, ale chutná to i po ty řepě, takže za mě určitě fajn, stále 40 korun. Potom tady mám ještě jednu věc z Lidlu z italského týdne, koření na pizzu. Já mám ráda takovýhle směsi, ale většinou je tam vždycky všude sůl. A já se snažím sůl nějak zbytečně nepoužívat. Trošku solím, ale nepotřebuju to mít v takových směsích. Stejně to budu dneska používat, takže k tomu čuchnu. O, to voní krásně. Hrozně se mi líbí, jak tam jsou fakt velikánský kusy všech těch bylinek. A měli tam různý druhy, měli tam něco na těstoviny nějaký, podle mě 3-4 druhy a já jsem vzala to na pizzu. Budu to asi dneska dávat na bagetu, kterou budu rozpíkat, to vám potom ukážu. Poslední věc. Je marmeláda z Lidlu, já miluji merunkový marmelády, takže mám tady tuhle a složením je taky v pohodě, nejsou tam zbytečné blbosti. To je divný, když vloguju, ale ta kamera je prostě někde postavená, tak si připadám, jako kdybych točila nějaký special video. Teď je 6:45, já jsem vůbec dneska nestihla to, co jsem všechno chtěla, chtěla jsem cvičit, běhat, ale prostě byla jsem dělat takovej týdenní nákup, takže se to nějak protáhlo. Cvičení a běhání už se dneska konat nebude, nechám to všechno na zítřek. Market přijede kolem 8. Já jsem nachystala zeleninu na grilování. Netočila jsem to, protože jsem vám to ukazovala už minule a ukážu vám to potom, až budeme jíst a grilovat. Ukážu vám, co teda všechno dáme na talíř. Teď se mi vaří ještě brambory, který buď hodím na pánev nebo do trouby, ještě nevím, jakože do pís, asi do trouby. A plus mám bezlepkovou bagetu, kterou chci nařezat a udělat s olivovým olejem a právě s kořením, s česnekem a tak. Už mám hroznou chuť na to. Já už se chystám večeřet, nebudu čekat na Market, protože mám hrozný hlad, takže ona se nají, až přijede zvlášť. Tady mám teda už ugrilovanou tu zeleninu, tofu, rajčata, všechno, co jsem nakládala. A tady jsem k tomu udělala bagetu v troubě, je to taková bezlepková bageta, kterou jsem nakrájela, dala jsem tam olivový olej a česnekový koření a pak nějaký bylinky. No a ještě se teď na grilu dělá tady tenhle veggie steak. Teda čevapčiči od veggie steaku. Vypadá to takhle. Já už jsem po jídle, bylo to skvělý a máme tady dalšího hosta. Čau. Mě tak jak se na to těšíš? Jsem hrozně natěšená. Já jsem jenom přišla, mi to naservírovali. To je servis, co? Tak jo, my jsme po jídle, ještě jsme teda měli dezert, který jsem zapomněla natočit. Byla to taková buchta od mamky, na kterou budu určitě točit recept, protože je nejlepší, nejskvělejší. Je úžasná ta buchta. Mami, skvělá. No a teď vyrážíme na party. Party! Takže tady ukončíme ten dnešní vlog. Počkej, nechovej se jako dítě. Promiň. Tady ukončíme ten dnešní vlog. Já vám děkuju za slednutí, dneska to bylo trošku takový nudnější, jsem si toho vědoma, ale tak snad to všichni přežijeme, mějte se moc hezky a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau. Čau.